Krásná moje, krásná. Renátko. Renátko. Nazdar, Pipinko. Ahoj. Ty jsi taková babičková. Vy? Pipinko. Jak je krásná. Pipino. No řekni to, ne? Ne. No, Pipinka, ona kouká úplně jinam. Jaj, paněnko, ty jsi taková krásná. Úplně, víš? Ano, honem. Pipinko, krásná. No řekni to, honem, ještě. No honem, řekni to, Pipinko. Ano. Co je, láško moje? Ty je taková krásná. Ano. Honem, řekni to, ne? Pipinečko malička, babičková, ano. Ano.